you want, but man, how looks could kill you. Oh, oh, hey, come my way, suka, suka, na, na. Come on, it's ale, ale, with the suka, suka, mama. Iveta Hlaváčová, držitelka světového rekordu z kanálu La Manche. Má na svém kontě 82 mistrovských titulů v bazénu a 20 titulů v dálkovém plavání. Dvojnásobná medailistka z mistrovství světa se z rodné Moravy přesunula do Španělska. Se svým partnerem teď žije kousek od Barcelony v malém městečku Sitges. Z Moravy jsem odešla, protože Morava bohužel nemá moře. A já jsem mořské děvče. Takže já už jako od malička jsem říkala doma, že já jednou budu žít u moře. A to jsem si taky splnila. A hold, to padlo na Španělsko, no. Je tady krásně, je tady sluníčko, jsou tady lidi, kteří umí žít, mají úžasnou povahu, jsou přátelští, otevření, nepřenáší na člověka svoje osobní problémy, prostě umí žít, no. To máte těžký, každý musí hledat to, co ho naplňuje, tam, kde se mu líbí, a my jsme hledali s partnerem místo, kde se nám bude líbit, kde bude čisto, kde bude romantika, kde bude klid, ale zároveň živo. Bude to kousek od velkého města, kousek od letiště, máme moře, ale i možnost vyjet třeba na víkend do hor, což tady všechno je. Tady máte vinice, máte tady kopce, máte tady jezera, máte tady moře, krásné lesy, jsou tady fajn lidi. A tak jsme si řekli, že zkusíme Sitges a uvidíme. V Sitges mám dvě oblíbené pláže. A jedna z nich je Terramar pláž, která je právě za mnou, a to z toho důvodu, že tady je úžasný bar samozřejmě a je to příjemná zátoka, takže když senka chodím plavat se psama, tak je to ideální, protože nejsou moc velký vlny, takže se dá krásně postupně do moře a potom už se jenom kochat. Sitges je proslavený pláž, má jich tady 17, z toho několik jich patří mezi 10 nejkrásnějších v Evropě a jsou ohodnocený modrou vlajkou. Pláž svatého Sebastiana je mojí druhou nejoblíbenější pláží. Teď tady moc lidí teda není, ale to je jenom dobře. Pokračuje tady promenáda, turisti tady většinou nedojdou, ale co je ještě zajímavější pro mě, takže tady mám svoje oblíbené restaurace. Japonská, italská a argentinská. Nejraději mám samozřejmě italskou, protože Španělé pizzu neumí a tady umí. Co je ještě úžasný, tak Zlaté pobřeží, což každý ví, že Katalánie má Zlaté pobřeží, ale čeho jsem si nikdy nevšimla a vlastně nebýt partnera, tak snad jsem to přehlížela ještě hodně dlouho, ale to pobřeží je plný zlata, takový malinký šupinky zlata, takže když jsem šla třeba do vody jenom po kotníky a pak jsem zvedla nohy, tak ty šlapky byly celý od zlata, což je teda přijde naprosto úžasný, že se koupu ve zlatě. Sitges je Saint-Tropez Španělska, což znamená, že tady jsou úplně nejdražší nemovitosti z celého Španělska, což mě je samozřejmě líto. A jenom tak pro představu, ty nemovitosti jsou tady dražší asi o 115% než kdekoliv jinde, ale ty domy jsou úžasný, jsou nádherný a musím říct, že to patří mezi jedno z nejkrásnějších míst, kde jsem vůbec byla. A asi tady mý dům, tak to by byla asi pěkně velká pohádka. Bylo nejtěžší na přesunu a stěhování? Pro mě asi nic, já jsem to nikdy neřešila. Vždycky jsem říkala, že jsou takové cigánské dítě, protože tím, že jsem vlastně od útlého věku, třeba dejme tomu od 8 let, jsem cestovala po republice, v 10 letech jsem cestovala po Evropě, ve 14-15 už po celém světě, tak můj život vlastně se odehrával v hotelu a v kufru anebo na nějakých ubytovnách, když jsme byli na soustředění a tak podobně. Že já jsem v Česku vlastně strávila hrozně krátkou dobu. Tohle to, co cítím, to je pro mě domov. Vůně moře, to je pro mě domov a já domov mám spojený vždycky s vůní. A pro mě je to přirozený stav, možná i blíž než to sucho, což asi zapříčinilo to, že jsem téměř 30 let plavala a v té vodě jsem asi strávila víc času než na suchu. Takže holku jsem ta ryba na pořád. Sitges bývalo centrem katalánského modernismu. Teď se tu konává známý filmový festival a neméně známé pochody gejů. V Sitges nenajdete žádné obří hotely. Město je malé, milé, útulné
a drahé. Kostel svatého Bartoloměje a svaté Tekly je symbol CJS a najdete ho všude na fotografiích a na titulních stránkách. A Španělé nebo respektive CJSáci mu říkají La Punta, což je takový puntík, nebo je to místo, kde se lidé scházejí a vyráží na různé slavnosti, karnevaly a tak podobně. A já jsem si to tak jako zdůvodnila, že jak v Praze se říká srazíme se pod Vocasem, tak tady srazíme se pod La Puntou. Každý si fotí kostel, ale druhou největší atrakcí tady je tahle ta stará palma, o které nikdo neví, jak je stará, ale je prý hrozně moc stará. Hrozně moc, ale moje oblíbená je jak jinak mořská pana, která chrání CJS a je to taková patronka. A když se podíváme, tak můžeme vidět, že pravé ňadro je ošahané a levá ruka. Takže moje vysvětlení je, že když přijde muž k soše k mořské paně a chce si přát přání, tak chytne její pravé ňadro a žena chytne její levou ruku. A pak je vše splněno. Tady se odehrávaly nejdramatičtější okamžiky v CJS, respektive v historii CJS. V 1797 připluli dvě lodě anglických zvrhlíků a snažili se dobít CJS, jenomže Katalánci nejsou žádný ořezávat, ale že 4 hodiny do nich šili tak dlouho, až se lodi potopily, a proto můžeme říct, že jsme stále v Katalánii. CJS bývala typická rybářská vesnička. A mě vždycky zajímalo, nebo jsem přemýšlela, proč všechny ty baráky vlastně u moře mají tady ty modré proužky. A jestli pak víte proč. Protože vlastně tyhle ty proužky naznačují, že v tomhletom domě bydlí rybář, který za tmy vstává. A my musíme vědět, že ho nesmíme rušit, takže když tady procházíme, tak musíme dodržovat klid. Španělé jsou menší než já, no možná o trošku víc menší. A je to opravdu vidět na každém kroku. Jako třeba tady na těchto dveřích. No, vidíte? A nevlezu. Pocházím z Blanska a to má ve znaku věž. A když jsem přijela do CJS a zjistila jsem, že mají ve znaku taky věž, tak jsem to začala brát jako znamení, že jsou na správném místě. V cizině s jídlem to máme úplně jednoduchý. My ať jsme kdekoliv, tak jíme pořád to stejný. Což znamená tajský, indický, italský, a samozřejmě fondy, raklet a sýry. No, kuchařka je Iveta nejlepší na světě, a to neříkám jenom kvůli tomu, že bych dneska večer nedostal večeři, ale fakt mě to chutná doma od ní nejlíp. A to není jenom zamilovanost. Kdybych měla posoudit, jestli mě něco chybí, tady co postrádám z české kuchyně, tak musím s politováním říct, že ne, protože já teda nejsem obdivovatel české kuchyně, českých buchet ano, ale jediný jídlo, který český jím, tak je krutí smažený řízek a rozmarinová bramborová kaše, což vlastně koupíte všude, ba naopak ty řízky jsou lepší, protože to krutí maso je opravdu čerstvý a jsou kvalitnější dle mého názoru, ale jinak mě tady fakt nic nechybí. Jako. A jak chybí Ivetě plavání? Těžko říct. Podle svých slov si teď plave jen tak na pohodu. 5x týdně 2,5 kilometru. Prostě pro radost. Tak už jenom kilák a mám to. Když to člověk opravdu umí, vypadá plavání nesmírně jednoduše. Mimochodem, voda v tomhle bazénu je slaná. Možná pro někoho je divný, že tady v tom bazénu je slaná voda, ale mě osobně moc vyhovuje, protože samozřejmě je kvalitnější a možná mám i takový lepší pocit, že nejsou v bazéně, ale jsou v moři. A další výhodou tady toho bazénu je, že vlastně v létě nebo když je teplo, tak se dá celá střecha odhrnout, všechny boční stěny se dají odhrnout a mám prostě pocit, že plavu u moře a s tím, že tady je krásný výhled, když se člověk postaví, tak vidí i na moře, tak si vlastně vůbec nepřipadá jako na bazéně s tím, že voda má 27 stupňů, což je samozřejmě příjemný, obzvlášť zimně, protože se tady moc netopí. CJS je proslulé svým nočním životem. Tohle v Česku asi nikdy nezažijete. Sezóna v CJS ještě nezačala, ale už to tady žije a noční život je v plném proudu. Já to teda moc nemusím, abych pravdu řekla, že bych tady řádila po barech, ale občas si zajdu,
vychutnám si to, ale ten les, ten mám přece jenom raději. 30 kilometrů od Sitges leží Barcelona a tam velké lákadlo. Akvárium. 11 000 ryb v 35 nádržích se 6 miliony litrů vody. Samozřejmě slané. Už se na vás těším, rybičky. Ryby, které jsem potkávala v průběhu tréninku, tak bych skoro řekla, že je to docela stejný pocit. Opravdu jich bylo hodně, neměli zábrany tím, že tam nebyla loď připlavat trošičku blíž. Ne, vždycky to bylo příjemné, musím říct. Když ke mně připlavala delfín, o kterým jsem nevěděla, že je to delfín, ale ještě byla otázka, jestli to bude žralok nebo delfín, tak to nejdřív byla hrůza, ale pak to byl jeden z nejkrásnějších zážitků, když jsem si mohla hrát s těma delfínama. Rejnoka, toho taky znám, barakudy, různý mořský hady, samozřejmě ty barevné rybičky nebo tady ty obyčejný mořský želvy. Tady jsou docela kontaktní, ale naštěstí, když jsem plavala, tak se mě vyhýbali, což jsou docela ráda. Takovýho žraloka jsem teda nepotkala, ale bylo o něco menší, ale na strach to stačilo a docela jsou ráda, že když tady vidím ty větší žraloky, že to opravdu vidím v akváriu, protože to vždycky mám trošičku zatrné a vzhledem k tomu, že jsem věděla, že tam nikoho nemám poblíž, že bych mohla vyskočit na lodičce, tak jsem vždycky byla ráda, když jsem zjistila, že buď žralok o mě nejví zájem, anebo že je jenom malej. Všechny pocity, které jsem v moři zažila, tak jsou hrozně pro mě výjimečný a jsou to nejkrásnější okamžiky v životě. Takže když je tady, tak všechny krásně vidím, tak se mě znova vybavují moje plavby, moje tréninky, protože jsem opravdu třeba byla 10 km od břehu úplně sama, bez lodičky, bez trenéra. A byla jsem odkázaná sama na sebe a v tu moji vlastní víru, že ty ryby mě nic neudělají, což je vždycky hrozně moc důležitý, věřit sám sobě a tomu okolí. Stojíme v samotném srdci Barcelony a jak jinak, než na Las Ramblas. Po levé ruce nám začíná Columbus, což je typické nakonec Las Ramblas. Údajně ukazuje na Ameriku, ale je to poněkud pofidérní teda. Já s tím moc nesouhlasím, ale tak dejme tomu, že po moři by to tak šlo. A tady, když se podíváme po pravé ruce, tak tady začíná Las Ramblas, kde najdete umělce, kteří prodávají obrázky, ptáky se tam prodávají, květiny, pití, restaurace, prostě úplně všechno, co si můžete představit. Abych to srovnala k takovému, Karlův most je podle mě tak asi nejblíž. A pokračuje to až vlastně na Katalánské náměstí, což je zase pro mě takové Václavské náměstí. Že rozhodně se musíte semka přijít podívat, protože kdo nebyl na Las Ramblas, ten nebyl v Barceloně. Co si vozím z té za suvenýry? Nic. To jsou krámy přebytečný, který doma zavazí. Takže já se snažím suvenýr uchovat v hlavě. Nikoliv zaprášený na skříni, jednoduchý. Jak balím před cestou, jakým mám systém? Úplně jednoduchý, s tím absolutně nemám problém, protože tím, že opravdu jsem žila v kufru a balení to byla záležitost pro mě to nejjednodušší, co jsem absolutně neřešila. I když to vůbec nebylo jednoduché, protože člověk musel přemýšlet, aby měl věci na trénink, aby měl věci na závod a to, co neměl na ten závod, což nebylo vůbec jednoduché, protože to byla strava, pití, speciální věci, vlastně ty různé tabule, držáky, háky, co ani divák si domí představit, co všechno plave sebou musí tahat,
To bylo pro mě nejdůležitější, abych měla na ten závod. To jsem tam vždycky dávala jako první a nějaké oblečení nebo něco, knížku, to jsem vůbec neřešila. Vždycky jsem říkala, když mě tam něco bude chybět, to si můžu sehnat. Ale osobní věci na závod, brejličky, plavky, to je vždycky problém. A do dneška mi to zůstalo, vůbec to neřeším, mám zbaleno prostě za chvilku a vůbec si z toho nedělám hlavu a více mě, když něco zapomenu, tak mě je to jedno. Tak prostě si to koupím nebo se bez toho obejdu. Ale aby se z toho člověk nezbláznil, tak se od toho balení musí odprostit a vůbec ho neřešit. Pak se cestuje pěkně a dobře. S Ivetou se cestuje hrozně krásně, protože za prvé ona mě zabalí. To je něco, co já nerád dělám. A když jsem cestovával sám, tak jsem to vždycky dělal úplně na poslední minutu. Sice mě to trvalo fakt tu minutu, ale hrozně nerád jsem to dělal. Takže mám od Ivety absolutně prvotřídní servis s tím, že mě spakuje. Co je pro mě důležitý, když s někým cestuji, tak opět musí mít nadhled a musí to být člověk, který si dokáže poradit za každých okolností. A když ne, tak prostě jednoduše to řekne, že spousta lidí má tendenci říkat, jak všechno zvládne, jak všechno dokáže a ve finále, když přijde problém, tak se zesypou anebo vymýšlí různý scénáře, které nejsou až tak ideální. Takže já vždycky ocením člověka, který upřímně řekne v klidu, protože stres nic nezlepší, ba naopak jenom to zhoršuje tu situaci, nikoho nesoudí a nekritizuje, ale prostě tu situaci jako zhodnotí a potom prostě se v týmu udělá to nejlepší, co prostě umíme. No. Je nekomplikovaná, je to někdo, kdo nestresuje, kdo ty nervy má pevný, a i když letadlo skoro odlítává nebo tak. Je to dobrý. V Barceloně dobře? Sit jazz nejlíp. Chtěla jsem moře a nebydlím přímo u moře. V tom nevidím problém, protože já jsem chtěla bydlet 30 minut od moře, abych měla možnost každý den, když budu chtít, tam jít. A to je půl hodina, je takový čas, který mě vyhovuje a nevadí mě, protože jsem celý život dojížděla dvakrát denně na trénink, takže a bylo to třeba nějakých, denně jsem najezdila 140 km a bylo to pro mě úplně běžný, takže já to taky takhle neřeším. Za 15 minut jsem u moře, to je OK. A právě je to tady ještě lepší v tom, že tady má člověk klid, turisti se semka vůbec nedostanou a bydlím u lesa. Takže vlastně mám tu krásnou kombinaci, kdy můžu střídat moře, les, klid, rušno. A to je zase ten kontrast, který já vyhledávám a který mě vyhovuje. Co se mně líbí v oblasti, kde žiju, tak to jsou samozřejmě vinice, protože je to úžasný, když jedete doma a kolem sebe máte vinice. Je to hrozně romantický zážitek. A taky mám pocit, že jsem si dovezla kousek Moravy sebou. Takže vždycky, když se podívám na vinice, tak si připomenu Moravu, kde jsem zažila hrozně krásné zážitky. Mám tam přátelé ve Vinařském dvoře a ráda se tam budu vracet. Mám tady ráda hodně moc míst. Ale tohleto místo, tohleto je moje nejoblíbenější. Vinice, rozmaríny, borovice, lesy. Co si můžu přát, takže semka chodím každý den se psama meditovat a takže se semka každý den vracím, jak kdybych tady byla poprvé. Já nechci nikde bydlet na pořád a nechci nikde zapouštět kořeny. Nás baví všude být právě ten host, proto my to kombinujeme se Švýcarskem, proto pořád vlastně máme ty kořeny i v tom Česku, nebo respektive já. A nás baví pendlovat vlastně v těchto třech zemích, jo. Takže nás, když to tady přestane bavit, tak odejdeme do Švýcarska. A když nás to tam přestane bavit, tak se vrátíme do Španělska. A ten kontrast právě nám dělá tu kvalitu, že my si v každé zemi vážíme toho svýho. Mě vždycky hádají na nějakou Švédku, hrozně se naštvu, když mě řeknou, jako, že jsou ruská samozřejmě. Ale víceméně mě nechají odpovědět, takže řeknu, že jsou z České republiky. A to budu odpovídat stále, i když vlastně žiju kdekoliv jinde. Tak moje kořeny jsou v České republice, moje srdce je ve Švýcarsku a moje duše je tady u moře. Vždycky to říkám a jestli se to nějak změní do budoucna, to uvidíme.